Vítám všechny u dalšího videa. Právě se díváte na záběry z autobusové zastávky Observatoř Libuš, na které dlouhá léta zastavovala autobusová linka 165. To už je bohužel od 27. května 2023 minulostí. Linka 165 byla zrušena a v úseku z Modřan na Zbraslav nahrazena linkou 139, v Modřanech nahrazena tramvajovou 17, no a z Libuše na Háje teď místo ní jezdí prodloužená linka 154. No a my se podíváme na jízdu autobusem 4063 po celé trase téhle linky v její poslední provozní den. Let's go.
Přestupné linky S a další vlakové spoje. Zastávka Závěr. Příští zastávka je na Ale už mi jistý, že to je to, co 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 je to
Vystrkovu. Příští zastávka nádraží Modřany. Yeah.
sídliště Modřany. Thank you.
Lenka Mílová. Ale uvidíme.
umrete. Příští zastávka Šeberák.
Batov.
Metro se